Leží nad Sázavou proběhl 63. ročník každoročně opakovaného běhu Šeptouchovem. Přišlo mnoho dětí a dospělých, kteří se účastnili. Dohromady přišlo okolo 120 běžců, kteří soutěžili o cenu starostky města a o spoustu dalších cen. Běh začal okolo 10 hodin startem nejmladších účastníků. Účastníci měli velikou podporu od příchozích lidí. Kategorie. Byla odstartována kategorie dorostenek, juniorek. Ahoj! Tak, připomínám, 8 kilometrů, 8krát po Vošická Ellen Ledič nad Sázavou. První místo Dvořáková Lada, AK Olympia Brno. Zároveň je to absolutní vítězka v ženské kategorii. Cenu starosty města vyhrál Miláček Petr. Pro zprávičky České televize Antonín Kadlec, televize Barborka.